Nebo že dovolí mi YouTube konečně začít streamovat, nebo prostě jako to bude nějaký bullshit zase z jejich strany. A ne, no, nefunguje nám to, jsme prostě lůzři, vole. Smazat. No hurá, pane bože, já děkuji normálně bohům na YouTube, že mi konečně dovolili začít streamovat, protože už, víte co je zajímavý, já teda ještě nevidím chat, jo. Ale je zajímavý, že pokud ten stream pojmenujete stejně, jako jste pojmenovali tamto, tu událost, tak to prostě nefunguje, ty vole. A já nechápu proč. Jinak podle YouTube stále nestreamuju, to je super. Takže vás tři zdravím, ať už jste kdokoliv. Jo, jsem prostě offline. Tak já nevím, jak to mám najít. Já to budu muset najít na svém kanále, protože YouTube je shit. A ještě to jde tak neuvěřitelně nechutně pomalu. Že já normálně nechápu, že se na to nevykašlu. Dva lidé to jsou, no tak díka, ono se to snad rozjede. Počkáme tak do půl. A jo, super, můžete mi ukázat. No výborně, tady to najednou je, ty vole. Tak hlavně, že nestreamuju prý. A přitom na mé stránce to je. Že vás všechny zdravím, už vás vidím. To je prostě shit nehoráznej, toto jako občas fakt. Člověk by z toho zvencnul. Ale už je to naštěstí, že no v pořádku, takže počkáme tak do... Přibližně asi do půl, než lidi přijdou. Dneska tu pro vás mám jednak ty frantíky, tyjo, druhou obrněnou francouzskou divizi. A potom Panzerlehr, na který si kluci lidičky stěžovali. Že prý nemá oproti Steel Division 1 King Tigry, no, teda Kenix Tigry. Což vzhledem k tomu, kolik jsem v toho ve Steel Division 1 nahrál, tak jako vám můžu říct, leda, že se na ně můžu spolehnout na jejich slovo. David Vorlík. Já jsem v první chvíli četl David Dortík. Říkal jsem si, cože. Jinak Vondroušová jako... Docela solidní tragédie mezi náma. Nebo tragédie, tyjo, já říkám tragédie, ona se dostala do toho, do finále French Open, tak jako já jsem trošku tak jako namyšlený, asi blbej. Ale fakt mě jako šokuje, no ani ne šokuje, ale mrzí, jakým způsobem prohrála to finále Roland Garros. To bylo hrůza, jo. To bylo fakt hodně špatný. To bylo v podstatě docela aj nuda, no. Respektive to byla velká škoda, že zahrála tak špatně. Na, především, že jo, vzhledem k těm výsledkům předchozím, v těch předchozích kolech, kdy nestratila ani set, tak teď to bylo vyloženě jako, že nevím, jestli to byla nervozita, asi s velkou pravděpodobností, jo, já kdybych tam stál, tak jsem se netrefil ani jednou do toho míčku. Takže asi tak. A pokud se mě někdo zeptá na včerejší Super Showdown. Oh. Smutný je, já jsem mezi tím natáčel to Hell, ne Hell Let Loose, ne. Co já jsem, jo, ten Total War jsem natáčel včera večer, ne. Takže jsem neviděl ten prostředek. Vlastně jsem skončil tím, že začal Finn versus Andrade a pak jsem se vrátil na ten slavný 50 Man Battle Royale, jo. A nejsem si úplně jistý, jestli jsem to měl dělat, protože ten 50 Man Battle Royale, jako jo, vyhrál to ten domácí, to bylo hezký. Ale když tam bylo těch 50 lidí v tom ringu, tak to bylo tak neuvěřitelně stupidní. No a potom ten main event, tyjo, Taker versus Goldberg. To je smutný. To už je tak prostě smutný, ty dva vidět. Fakt že jo. Takže tak, já jsem si povykládal sám pro sebe a dáme tomu, jak se říkám, tak do půl čas a vrhneme se na to. Doufám, že jsem ty battle groupy mimochodem poskládal nějak rozumně, protože upřímně řečeno, jsem měl trošku pocit, že v A fázi toho vůbec nic nemám. Jo. Respektive především za ty Francouze, tam mám pocit, že vůbec nic nemám nikdy. Tak já nevím. Jak to mám chápat?
Takže tak. A bude hodně zvláštní vidět ty západní armády na východní frontě. U toho Wehrmachtu ani tak ne. Jo, protože to je Wehrmacht, nebo sorry, prostě u Němců tak obecně je to celkem jedno, protože Němci jako Němci a některé ty jednotky, že jo, byly přesunuty z východní fronty na západní. Konkrétně myslím, že na ta Battle Groupa to tam má rovnou napsaný. Teďka nevím, která. Jo, tady, 116. Panzer, ne? Že byla sformována před třemi měsíci, nebo respektive té pouhé tři měsíce před dnem D, tak 116. Panzer divize byla v podstatě složená z přeživších z východní fronty. Když řeknou přeživší, tak je to docela drsný. Jochem, mohl by mi někdo do chatu napsat něco, protože já mám pocit, že tady nikdo není. Respektive je vás tady sedm, to jako jo, ale... mám otevřený špatný chat, nebo se mi jenom něco zdá? Uf. Haló? Soudrzy máma, no tak to zní krásně. To nic lepšího jsem si nemohl přečíst. Tak. Tak jo, tak ještě, jak říkám, počkáme do těch půl, když to jsou dvě minuty. A jakmile odbíde tato časomíra, nebo tato čekací lhůta, tak jdeme, no i když já bych mohl začít rovnou něco hledat, že? No. A jdeme za Frantíky, ti dvou, ten jeden jde za Američany, myslím, ten druhý jde za nějaký Sověty. Tak si mohl dát ready. Takže tu jsme rovnou začali, ty brďo, no tak... To... je vidět, že prostě... výjimečně, tentokrát se to podařilo velice rychle. Ježíši Kriste, už zas. Defense beacon, teda attack beacon. Takže bych šel výjimečně ne furt vlevo. Jo, už tam někdo je, tak já půjdu. Já bych měl jít asi správně na střed, že? Tak jo. Začínáme na 1000 bodech, což je docela překvapující pro mě. Je tady nějaká cestička? Rushing this, no dobře, já jdu na střed. Should I take a right side or middle? Jinak vás všechny zdravím samozřejmě, já jsem jdu za teda tu druhou obrněnou francouzskou divizi. Jenom se jich kluků ptám, jestli mám jít tam nebo tam. Což by bylo vhodné, kdyby mi odpověděli. Protože já nechci být uprostřed, jako sorry. Ne, teda respektive na dvou místech zároveň, tak. Ale vypadá to, že mi nikdo neodpoví. Tak jo, no, tak já teda půjdu sem. Mám docela dost málo jednotek ve fázi A. Docela mě mrzí, že mluví anglicky teda. Hele, mám Stuarty, ale pozor. Mám... i zatracené. O, mám jeden anti tank. Mám tank destroyer, bacha. A ten už mluví francouzsky, no vidíš. Velitelský tank. Velitele tohoto. Ještě určitě. Toto. Jsou docela zkušení, mimochodem. Zkusíme dva Spitfirey rovnou. Dáme dva šermíky. Přemýšlím, že bych je poslal sem. A asi to i tak udělám. Nikdo mi neodpověděl, takže já jdu vpravo. Vy se unloadnete sem. Jo, některé ty jednotky mluví francouzsky, což mě těší. Ty,
No, tak jako Roger Dead mě docela fascinuje, ale dobrá. Na to, že hraju za Francouze, můžu si asi koupit i velitele, protože je to celkem jedno. Vím, že už mám jednoho tank destroyera, ale proč se tu koupím dalšího? Artillery. Já nevím, já to zkusím ty mortary. Uvidíme, uvidíme. Ejo. Jo, počkej, já mám ještě toho. Já mám, jo, ale to je ve fázi B, tak to nic. Že bych koupil Jeep. Tak mohl bych, no. Ale ten by teda mohl trošku výš. Že vy se unloadnete sem. Velitel se unloadne sem. No a tak nějak pojedem, to bude v pohodě. Nějak to dopadne, hele kluci, nějak to dopadne, jdu za Francouze. Škoda, že to není československá divize, ale oni byli, nebo ta battle grupa, oni byli strašně malí, no. Dude proti nám. Koruk 559, grupe Hartnek a 116. Panzer, zrovna o které jsem mluvil. Je pravda, že jako možná bych měl jít trošku víc na ten střed, ale tak já připokládám, že když já jsem tady vpravo, tak on zabere toto, zvlášť když píše Rushing This, jo, tak bude tady. A tady ten náš spoluhráč bude někde tady. Jo, takže já bych předpokládal, že to bude v pohodě. Pokud máte nějakou otázku, tak se samozřejmě ptát můžete. Jsem zvědav, jak to půjde. Zas se můžete zeptat teď, když mám ještě čas. Protože se ještě nestartuje. Koukám, že je, já to mám 120, 180, 80, jako jediný. Což je celkem... Což je celkem logický, protože já ve fázi C toho moc nemám. Jo, dobrý, I will help, jasný. No tak logický, že jo. Akorát já musím... Pivo nebo víno? Víno. I když je pravda, že když je teplo, tak raději pivo teda. Protože jako chlastat víno, když je teplo, tak jako to je na sebevraždu. Samozřejmě ideálně kvalitní francouzské červené víno, tak, ale tomu se dostává člověk jenom těžce. Vítám všech 20 lidí, kteří dorazili. Doufám, že dorazí i Deren. What the fuck? Tak jdem, kuci, sovětští. Vlastně, když my jsme sovětští, no. Tak, proč ne? Všel, můžu to zachránit. Co to je? To je... Je to tank. Vypadá to jako sovětský. Ale jo, prostě ISAC, bo, to bude v pohodě. VR Soviet, hlavně já. I'll try my best. Císaři, takovouhle blbost, fakt ne. Jako, nechápu, co to je, jako... To jsou věci, které totálně jako už jsou úplně pasé normálně. Teď nevím, kolik se mi z toho posune. Hlavně, že jsem tady říkal, abyste jeli. Šup, vy se uploadnete, vy sem, hlavně jsem to naklikával mimochodem. Je super. Auto French, už to má taky krátký dostřel. Oh lala. To je dobrý vědět. Šup. Vy unload sem. O, tady bude tak trošku jako lol. Vás jsem posouval, pokud si dobře vzpomínám. Šup. Šup. Roger.
out of range, ježiš. Oh, plížeři. Šup. Vím, že tady mám někde toho. Šup. A mloudní to, proboha. Hlavně doufám. Je. Ome, tam. Nemám ten kulomet schovaný. Dobře. Tam je asi dobře, že mám... A jo, komandant police. Super. Takže rovnou můžu utíkat. Fallback je Jarko přece. To není dobrý. Tohle tank tam samozřejmě nevidí. Proč vy stojíte tady tak blbě, nechápu. Ale dobře, ty pojeď. Super, tam to hoří, ale ne, to jsem přepokám. Jo, takže tady jsem o to totálně přišel, super. Vy utíkejte. Vy se stáhněte. Takže tady jsme to dobře prokaučovali. Anti-air, nějaký flak, ať tady mám pro jistotu. Zkusím do toho Štugále, pochybuju. Super. Ty se posuň sem. Jo, dobrý. No, super, oni se vzdali. Blbý je, že já teďka nemám pěchotu, tady jsem přišel o tank, se koukám. Mohl bys ho označit, děkuji. Šup. Blbý je, že já vůbec nemám pěchotu v téhle fázi, oni totiž vůbec nejsou na tu pěchotu. Takže já musím teďka hodně jako... vstoupit tady. To je ten pozorovatelský, no. No, ty žiři se vzdali, no, já jsem tady dobře. Dobře špatně na tom. Tady, tenhle, tady tyhle dva tanky dobrý. A teďka... Co je tady? Co mi zničili? Jo, to je můj Spitfire. Nemám toho moc, musím... Že jsem Panzer T-60, někde tady, myslím. Ale teďka potřebuju především... dělat tu věc, že musím počkat. Ty se přesuň sem. Anti-air, super. Anti-air ne. Ještě další tank destroyer.
ještě mi řekni, jak mohlo tady... Aha, lol. jeden tank, mimochodem, bych mohl poslat sem. Tady takhle do semka. Pièce au rapport. Pojď sem. Ty ústup. Pojď sem. Tyjo, Panzer 4 je se vzdálil. Že tady mám ještě jeden. No to už je moc daleko, cože? No, a ten štukně možná uvidí, co? Dobře, zkusme ho postavit tady. Zkusme ho postavit sem. Jsem přečíslený, radši ustupuju. Tady je to docela blbé, tady tahle battle grupa na začátek. Ale se na druhou stranu má ostrupen, tak by to mohlo být. Té pěchoty mám šíleně málo. A blbý je, že jsem zrovna o ní přišel, víte co, na začátek. Výborně, Messerschmitt mi zničen. No je to zatím clusterfuck jako svíňa, ale... Tam se něco vzdává. Já teďka se docela modlím, že běhne zase minuta. Tak, tady bych potřeboval ten kulo... ten kulomet by bylo ideální, kdybych ho měl někde tady. Nemám ještě jeden. Mám. Vrně. Že ty tady zůstaň. Unload. Loadni se. Schovej se jenom tady takhle. Unloadni se. Kde je ten kulomet, který tady posílá? Je. Taky budu mimochodem potřebovat hodně té... Hodně pěchoty. A především hodně... Tak jak všeho, ty vole. A muničák budu potřebovat. Už mě překvapuje, že ten jeep nestřílí, ale... No, hurá. Nějak sem, ale především... Sem. S velitelem a teďka mu se hodně něco rychle vymyslet, protože... Protože zatím je to pro mě tragédie. Artilerie. Ještě se zde přesunul. Aha, tam nemůžeš, jo. To je dobrý vědět. Ještě vidět nějaký kulomet mám. Jo, to byl ten můj ten. Zkusme.
Hej, vítejte normál. Tak, munice tady dochází, ale doufám, že teďka se to zvrátí. Hele, naději mám, to je to nejdůležitější. Jsem rád, že čučuvče, tu je nějaký ticho. Bo. Nice. To jsem chtěl přesně docílit. Uf. Dobrá palba. Jednu sem. A druhá. Tak už to adloudni. A všichni krom tebe pojď sem. Tak zkusíme sem hodit smoke. Loudí to tady. Srik. Ještě antitank. Jo, on ty fyziliery. Zkus tady postavit. Nice. Tak jdeme do útoku. Doufám, že to nebude bolet. Poslední dva úplně nechci. Radši jsem, dva velitelský taky nechci úplně. Pošleme jeden a jeden. Tak a postřeluj to tady, jak jenom budeš moc. Okamžitě support. Muničák. Ty se unloadní semhlens. Doufám, že tady něco uví. No, semhlens. Tak, pome. Tady mám někde další pěchotu, takže rychle dopředu. Teďka musím zuřivě útočit. Logicky, že jo. Tady to zřejmě musíme opálit. Výborně, Panzer T-34 zničen. A já tady pošlu na pomoc. Doufám, že to tam dopadá správně. A artillery mám ještě? Mám. Vy poběžte sem. Vy na ně zautočte. A vy běžte tam. Výborně, vzdali se. Přesně toho jsem chtěl docílit. Tak jo, jeden. Pořád střílej sem. A tyhle dva. Střílej tam. Tak budu se nějaký. Asi myslím víc. Pome, jsou to ostrupem. Výborně. Trošku mě děsí, že můj velitel je dopředu takhle, ale... Bude v pohodě. Šup. Vy jste tady úplně zbyteční. Jo, ty se potřebuješ opravit, nevadí. Tam je
Tak a teďka bych potřeboval tady to ostřelovat. Aby sem nemohl přejít. Neměl jsem tady spoustu pěchoty. Jo. Ještě bych potřeboval... A to je moc daleko, jo. Ještě pošlu artilerii poslední dvě, pošlu sem, abych mohl střílet, Nice. Protiútok, jak se patří. Pome. Já tady vidím nějaký plamenomečíky. A potřeboval bych sem kulomet. Který už nemám. Oh, šus. Jeep zničen, to nevadí. Tady stojíme tak trošku jako... Nic moc, ale dobrý. Kde mám toho velitele? Tak, ty si posuň sem rychle. Tady budeme trošku namalovaní, ale to snad nevadí. Messerschmitt byl sestřelen. Super. Tady bych potřeboval lepší tanky trošku. Flamenwerf 3 zničení. Dva fusilíry dáme na střed, koukám, že tady musím trošku pomoct. Oh no! Třeba bych tady víc pěchoty. Do něj. Do velitele. Jo, Rona Fizzlier Destroy, výborně. Tak. Vystřílej sem. Vystřílej. Sam Lance. Se vzdali. By měli brzo taky. Bych potřeba trošku víc zautočit, no. Respektive tady bych to potřeba tak nějak se třídit. Sebeři zničení, sakra. Unload. Tak, fáze C, anti-tank. Jeden sem. Anti-air, šup. Nemám low. Tak jsme pokračovat dál tady. Stuk destroy. Super. Vy dva. Tady jsou, tady je spousta tanků, tak do toho tam trošku nastřílejte. Znič ten pan ze T-34. Ready to fire, sir. Dobrý, T-34 fuč. Tak, tady mám ještě vás dva. Sapeři, sapeři, tady je. Zkus to unloadnout sem. To tam totiž krásně vidíš.
Première compagnie, au rapport. Gaffe aux intervalles. Tak, vím, že tady mám někde velitele, který ho posunu už. Ty normálně v chatu je úplný ticho, všichni to mají na maximálku normálně a jenom v čučí, jo. Tady chcela ještě nějaký pěcho, jo. Oh shit. Rychle postupujeme, ať se mi nevzdaj. Hlavně se nevzdejte, vy chuligáni. Výborně. Tak, tady by se to mohlo posunout, tady už to probáhá konečně unloadní. A pojď sem, budeš potřeba velitele. Štuk destroyed. Doufám, že tohle dělo. Vypadá to, že jo. Koukám, jo. Tady se mu budu snažit pomoct. A jako máme na to 4 minuty, možná bychom měli zrychlit. Tebe zkusím posunout už. Tady je trošku děsí, že oni jsou pořád za nepřátelskou linií. Ale tak snad to bude dobrý. Já jsem vzdál, kámo. No, vy jste nějak hodně daleko. No. Tady bych potřeba teďka úplně totálně vybombardovat. To zatracené město. A ještě vím, že mám třetí tu. A ta bude střílet přímo na tu cestičku. Golf každé víkend zveřejní na Facebooku program na následující týden. Já vím, že je to šokující, ale je to tak. Potřeboval. Jsem mohl trošku dřív, že? Kluci, tak co je? Já jsem nejdál, ty brďo. Avozov. Minuta 11, no tak jako... O, to. Dobrem. Passez sur vos gardes, les gars. Arthur,
Ingenieur, à vos ordres. Pourvu chargé. Nevidím policistě se přijíždět. Un médecin! Munition, on va être à sec! Morphine! On a besoin de morphine ici! Vy ustupujte. Pojďte dopředu. Vy zkuste pojďte jít dopředu. Co ten tank tady? Musím se dostat rychleji sem. No, 10 vteřin, tak nic. Go. Go. Tak jsme prohráli, no. Docela solidním nátřeskem. Budu mít aspoň... Tyjo, vemte si mimochodem, jo. Já jsem měl jako docela málo kilu, to se přiznám. Dá se sřet? Jo, dá. To jsem ani nevěděl. Tak já jsem byl... Jo, ale to jenom v rámci týmu, aha, ne celkově. To je škoda, jako měl jsem dost málo killů, jo. Na to dostanu i nejméně ztrát. Ale problém byl v tom, že když si vezmete, tak jako jsem nebyl moc daleko od těch Němců, jo. V podstatě ten nejlepší Němec měl 100, akorát my jsme byli trošku pomalí v tom zabírání bodů. Tam byli... Zbyňo... Na to už ti nemám co říct. Takže tam je velká škoda, no. Rozhodně však by to chtělo víc pěchoty za tu divizi. Respektive za tu battle groupu. Protože... To bylo strašně málo. Jo, oni jako nemají pěchotu tak, jako jo, Francouzi. Prostě oni je to hlavně na ty tanky. Ale tak si myslím... Třeba tady ti sapéři jako, kdybych udělal toto, ukáž, jaký je rozdíl. Jo, jeden jo. Aha, tak to by šlo. Ale možná tady tyhle sapéry už v Ačku pro jistotu. Abych měl a možná jenom jedno chevronový. Ono si to si moc člověk nevybere už. Takže voltižeři. Jako vidíte sami, že já toho fakt moc nemám. Respektive, co se týká pěchoty, tak to je maximum, jaký můžu mít. Tohle bylo v pohodě, tohle byly super brna. Možná tady tohodle, ten se mi moc nelíbil, to radši si vezmu... ...toto. Teoreticky bych mohl přidat tady jednu jednotku ještě. Zadarmo. Už asi takhle. Sáve. A jdeme za skopčáky. I když teda dneska je to tady jednak mrtvý. V tom chatu, to mě překvapujete. Ale jako chápu, že když to má člověk na full screen, tak jako neřeší chat, jo. To já plně chápu. Ani jako moc vás tady není, to mě trošku zklamalo. Ale aspoň půjdeme na novou mapu. Teda ping zatím. Noobs, welcome, fun game, tak to je něco pro mě. Půjdeme za ten puzzler. Takže Němci jsou plní a Spojenci nic, dobrý. Já už. No, vidíte úplně krásně. Takže mají body is ready. Mezitím se jdu odskočit, si jdu na záchod, takže doufám, že to nezačne.
Tak, no, žešme, už jsme tady. Jsem to říkal, co? Uzounká mapinka, že? Zatraceně uzounká. Tak hlavně tady můžeme něco spustit, že jo? Takže já pojedu asi sem. A pokud jsem říkal, že nemám moc pěchoty, co se týká Francouzů, tak tady to nebude o mnoho lepší. A to z toho prostého důvodu. No. Tož. Tož je. Tak. Tohle je totiž hlavně na tanky. Takže vidíte sami, mám toho celkem dost. Dokonce mám i Panthera ve fázi A. Kterého bych rád někde dobře umístil. Ukáž, jak to tady vypadá. Jedno místo lepší než druhý. Ty zkus jet. Sem. Co se týká artilerie, tak... Jaký to má dostřel? 6 kilometrů, tak to by mohlo být dobrý. Saša Slavíků. Letadla mám jenom ve fázi B, což je velký, trošku velký mínus pro mě. Ale tak jsme tady 4, tak já doufám, že... Bude na středu to bude zatím taky jako krycí. Když bych tam mohl poslat tu pěchotu. Takže nebudu mít už žádnou pěchotu, super. A ještě dva jeepy. Takže vy... Tohle bude sprint to the finish, tak říkají. Jeden ten kulomet. Sem. Tam by se konec konců mohl schovat jeden ten panzer. Respektive tam bych mohl... ...poslat toho Panthera. Recon zatím žádnej nemám, mám Pumu, ale... Pošleme tanky někam sem. Tím, co vy pojedete se rozložit sem. No, sem. S tím, že ten druhý kulomet se schová sem. GLHF. To na to, že to je 4 na 4. Tak budu docela odříznutý od těch ostatních, no to mě trošku štve. Míša očividně ve fázi C bude maximální machr. Doufám, že to mám rozmístěný všechno. Myslím, že ne, že? Ještě tady tyhle dva panzer dva granátníky nemám. Půjdu tak někam sem. Ještě mám 30 bodů, přemýšlím. Jo, jeden antiér jsem mohl, a tak Gepard snad nebude potřeba. Ten můj jediný ten antiér mimochodem. Jo, tady, hele, už máme někoho. Vordog. Vordog. Tak Radku, zatím jsme hráli za Frantíky. Prohráli jsme. Ale bylo to především, jako ty killy byly docela vyrovnaný, ale je pravda, že jsme strašně blbě zabírali ty body. Ty victory pointy, na druhé polovině bitvy jsme měli dobrý push, tam u mě na pravé straně, to jsme se dostali nejdál, co jsme byli. Ale jinak nic. Jsme na nové mapě. U toho jezera. Vidíte sami, že... Hele, jezero.
Můžu se tady respawnout. Bylo dobrý, kdyby tady byly třeba i lodě. Ale to samozřejmě ne, no. Takže jsem zvědav, jak nám to půjde. A tak Radku. To není vtipný. Juntaj teprve. Jo, takže mi pomůže tady v tomhle prostoru, to jsem rád. No je to všelijaký zatím, ale zbývá nám minuta. Trošku mě zklamalo, když můj... Hrál jsem na téhle mapě Breakthrough a je to fakt tvrdý. Teďka jdu za další jednotku z DLCčka. Nebo divizi respektive, za Panzerlehr. Nebo Lír. Panzerlehr, Leher se to píše, no tak Leher. Však on někdo opraví. Jo a mám tygry mimochodem. A pantery a pantery a tak dál. Mám teda jenom dva tygry. Já jsem především sadil na pantery, no to je pravda, protože tygr je strašně pomalej tank. Logický teda. Co je toto mimochodem? Máš 352. pěchotu, no, ta nejhorší, co jsi mohl vybrat, jo. Zkusím jen tak prostě snipenout vyloženě. Pochybuju, že něco tím trefím, ale... Proč to neskusit, že? Skutečně ten panter zůstal stát. Dobrá, ty tanky zatím jedou nechutně pomalu. Nebo handlouní to. Pane, si nejsem jistý, co vy tady děláte, ale dobrá. Beru. Lol. Tady pošleme tu pumu. A pošleme sem další tank. Ja, komandant. Scheiße, es hat einen erwischt. Mehr Feuerkraft gefällig. Komme. Pojďte tam. Nebojte se toho a pojďte. Tady v tomhle lese bych rychle zpustřel. Pojď sem. Uděláme změnu, uděláme switch. Für das Vaterland. Ale tak jako jo. Zalez do toho zatraceného baráku. Výborně, Flammenwerfer fuč. Tady jsem trošku nervózní. Zkusit sem. Tady jsem rád, že nikdo neutočí, protože... Já toho tady moc nemám. Jakože vůbec nic. Přesuním sem. Arm Rifles Destroyed, ani nevím jak. Jo, tady tenhle kluk asi netuší, co ho čeká. Ten naštěstí střílí na tu pumu. To jsem rád. Jsi tady vidět? Ty bys neměl vyvidět. Jo, lol, tady je bot. To ani nevím. What the fuck? Verdammt, es hat mich erwischt.
gesichtet. Jawohl, Hauptmann. Stoupni si sem. No a ten tady nebude čekat, ten útok. Automatiky surrender kamrad, nestřelaj. A ještě jeden tank. Hlavně o to nesmím přijít, o ty tanky. Jo, on přijede, chlapec. Nepřijede, chuligán, tak přijedeme na my. Tak přijedeme my. Puma mi bouchla. Ale to se nás tak nevadí. Mě zdrlaj. Tracks broken, to si děláš srandu. On mu rovnou rozbil ty, ten byl ty blbý pásy, to si děláš kosy. Lol. On mu rozbije pásy, prostě nekompromisně, jednou ranou ten Sherman. Co to je, Sherman, ne? Jo, ten Sherman mu rozbil pásy, tomu mému zatracenému panterovi, si děláš srandu. Boom. Nevím, ale jestli jsem úplně nadšený teďka z toho. No, bro, jak jsem mu poškodil taky pásy. To bych mohl, že? Použít, ale to jsem úplně zapomněl, protože jsou tak strašně daleko. Jsme jí kupředu. Zdravím všech 27 lidí mimochodem. Anti-air, zapomněl jsem na gepardíka. Proba, nebouchni tančíku. A šajze. Tam dole mi to zatím nejde, toto mě sejří. Ale zase stojí ten panter celkem na dobrém místě, tak snad dobrý. Tady bych zrovna potřeboval ty panzerkluky. Ale dva už jsem posílal, sakra. To je moc daleko, jo. Pojď sem. Natürlich, komandant. Jo, to je gepardí, moment. Sluháčku. Boom. Tak pojď sem a tady zautočím. Jakmile bude k tomu vhodná příležitost. Ty to zkus bombardovat, tu jeho zatracenou pozici. Vím, že mu už dochází munice. Zkus si stoupnout sem, jen tak jakože lol. Protože můžu. To bude příležitost. Zůstaň tady. A kde mám ten druhý zatracený, když jsem posílal dva, ne? Ty minomety. Jeden. Už bys mohl střílet. A ty se pro boha unloadí hned. Boom, bouchle ti palivo. Ale já jsem měl za to, že jsem chtěl dva ty sakra artilerie, ne? Nebo se mi to zdálo? Možná se mi to zdálo. No faktem zůstává, že zamíříme toto. Granatenwerf. Tak a jdeme kupředu. Toho moc nemáme, já vím, že tady mám jednu pumu, no, tak...
Tanky už taky nemám, teďka čekám na fázi B. Hodil by se mi sem ale kulomet. Jo, puma vybouchla. Tady je to také blbé, protože tady vůbec nemám jednotky. A bouchl mi panter. A bouchl mi další tank. Ty kokso, no dobře no. Takže tam má, vím, že nemá mít. To je dobrý vědět. Potřebuji už tu fázi C, teda dva fázi B, pardon. 20 vteřin. Dobrý, on mi tady pomáhá. Co je tady toto? To je artilerie? Ne. No, možná jo. Výborně, hurá. Takže jeden tiger sem, ale především... Šup. Posily to tady na středu. Infanterie asi jo, velitele jo. A ještě jeden tank. Dáme pantera. Sam Lance. Nevím jestli... Zkusme to zamířit tak nějak semka. Ať mu tam pomůžu trošku. Už doběhli ti panzer kluci. Tohle mi trošku štve ty tři kouříčky tady. Jo, je přesně pod palbou toho, co jsem si myslel, že bude pod palbou. Nice. Pojďme dopředu. Jo, taky mám letadla mimochodem. Já jsem tě někde viděl, ty chuligáne. Blikni ještě jednou, pojď. Lol, ty tanky tady. Ti už tady jsou, ti už tady jsou. Unload. Aha. To je naivní z mé strany, toto strašně. Uličák. Jo, mám jeden svůj flak, mimochodem. Který zkusím někam postavit, ale ještě nevím kam. Kde je tam můj tigr? Panther D destroy, no tak to nemám vůbec radost. To je blbé. To by je taky mimochodem. Proč ty stojíš tady, když máš být tam? What the fuck? Nepříjemně mě to tu chcípá. Vlastně mě to celý chcíplo tady. To se mi moc nelíbí teda, co se tady odehrálo.
jdu zkus postavit sem ten flak, abych mohl střílet tady... Tady sem, víš co. Akorát ta pěchota dostala dobře na prdel, no. Jsem o veškerou přišel. Kangaroo destroyed! Ten má dobrý útok. Já tě zkusím podpořit, no. A druhej... Panther dám na tvoje místo. Tak. Já vím, že jsi tady sám, ale nedá se nic dělat. Musíme dobít tady toto. Velitele posunem. To je... Unit Führer destroyed, jo. Musíme tam zajít. To je moc daleko, olala. Tady by to chtělo... ...bys mohl k němu zajít. Zajet. Těmhle klukům se moc nedaří teda zatím. Ach, der Munition. Už je ten tady ten Panther. O můj bože. O můj bože. Zkusím takovou cheeky breaky věc. Jo, Tiger buchl mimochodem. Wow. Dobrý, no. To nás dobře udělali teď konc. Jo, to buchl naštěstí ten jeho. Ano, naštěstí ten jeho. Tady potřebuju pěchotu, ale okamžitě. Jedete, nejedete, já to tady nevidím nějak. Ale měli byste jet. OK. Nechal, proč nejedou ty moje jednotky. Ale určitě to bude mít nějaké vysvětlení. Ne, počkej, ajíčko, nedělej to. Jo, on jde skutečně tudy, maďáš si z kozy. Jenom čekám, kde jsou, proč jede jenom Führer a ne ty čtyři jednotky, které se naklikal. A přitom mám pocit, že mi zmizeli.
zvláštní. Jo, to je muničák, no. To mi docela štve, ale že mi zmizely ty jednotky. To je dost takové nefér. Lol. Celá vyrovnaný zatím, že? To kluci musí dobít něco tady, protože já se tam moc jako nedostanu. Nebo aspoň mám ten pocit. Ale to, že mi zmizely jednotky, mě docela vytočilo teda. O tom žádná. To bylo dost takové jako nefér. Jo, vy nemáte municu. Jo, tady mám toho Panthera, lo. Na tebe jsem úplně zapomněl. Nice. Mě trošku děsí, že jsem furt jenom já. To vypadá, kde tady ty střílíš, doufám. Jo, ty je tam nevidíš. Takhle by se mohl vidět. Tady jsou ti mají dva šturmpionýři. Bibli. Vidím tam v tom chatu, ale nestíhám. Nebo teďka se na to podívám. Bobrkolo, díky, ale Stellaris v životě hrát ne... Já mě to nějak jako vůbec nezajímá, nějaký vesmír nebo tak. Už je tady útok. Unloadni to prostě hned. A pošli to sem. Prostě to tam pošli. A je mi jedno jak. Super, zničili jsme nějaký očičmundu. A teď ten Nebelwerfer tam pošlu. A doufám, že něco trefíme. Nice. To byl dobrý zásah. Tak Hercov, teda Viktorie 2 jako... bychom měli hodně velký štěstí. Jo, Imperatorom, lol. Das game. Tak. Musím ale šetřit s tou pechotou, protože... Tak jak si už žádnou nemám. Jo, to je ten muničák. Víš co, vy tady zůstaňte, protože tady to fakt nemá cenu. Hand.
Už jsem to sem. Abych zajímal ty obě jednotky jejich. Jo, ničím inženýry, to je všechno super, ale já bych potřeboval zabrat něco. A přijdete o tu jednotku, a to mě... Jo, to je bug prostě, a o tu jednotku přijdete. Ještě se to neposlo. Tavariš, ne střílej! To není dobrý, no. Nightbug, jenom takhle, tak na to si člověk musí dát bacha. Jo, jsem přišel o toho Pantera asi, že? No to si je potřeba dávat bacha. O to město jsme dobře přišli, no. Blbý je, že ajíčko se tady jako zase začíná soustředit tady na tu část vpravo. Že imperátorům je docela velký zklamání, no. O tom žádná. Co tady tíhle šturpionýři, co? Zkusím. Krát já nemám na to co vymýšlet. Mě tady dobře drtí. Teďka doufám, že to zamíříš. Jo, ty ještě nabíjíš. Oh no. Tady přijíždí tanky. Což není tak úplně nice. Noch. Pantere, prosím, sejmi ten tank. Protože já tady mám
Ježišmarja, a jo, to je tohle SD kabel. Kluci, mohli byste vpravo trošku zautočit? Jo, vy na tom jste asi dost podobně jak já. Já především nemám absolutně pěchotu. No, aha. Jo, dobrý. To je dobrý vědět, no. To je dobrý vědět, no, tady po téhle věci. Geben Sie uns Feuerkoordinaten. 7 Grad nach oben. Feuer. Das gibt Leitstelle. Volltreffer! Scheiße, das war klar! Brecher ab, Ende! Zur Stelle, Hauptmann! Tady je spousta tanků, takže budu muset velice rychle. To padá. Je panzer. Notfall, Hilfe! Ob stürmt oder schneit. Gute Arbeit, Lichtschütze. Hier Koordinaten, Kommandant. Hier Koordinaten, Kommandant. Mám hodně velký problém. Hodně zásadní je velký problém. Můžete ustoupit. Jo, tak aspoň tak, no, ale. Třeba bych teďka ty bodíky víc. Jakou nebyl Werfru? Těch 80 bodů na konci je blbých. Feind auf 12 Uhr. In Deckung, Explosionsgefahr. Marschbereitschaft hergestellt. Jagdpanzer bereit. Tak šup. Wir stehen unter starkem Beschuss. Indianer Frauen bereit für den Angriff. Obawiam się, że mam wciąż mniejsze szanse, jo. Überprüft Waffen und Munition. Wir stehen unter starkem Beschuss. Jawohl, Herr Kommandant. No dobrý, tady ještě nějaký kill nazbírám, ale. Muničáky. No. A dalo se to očekávat. Co to sakra? Tam budeš pálit? Tu velkou artilerii asi, že? Ten chat samozřejmě se mi teďka neotočí. Jawohl, Herr Hauptmann. Vorsichtig, Männer, der Feind ist in der Nähe. Jawo bereit. Er hat uns erwischt. Lol. Brecher ab, Ende. Au. Herr Kommandant.
A samozřejmě toho nezničí, jo, že jo. Jenom falling back. Já jsem dobře v prdeli, no, tady zase. Ha, kvíle letadlo, jak tam letělo. Nemohli byste jako trošku tam jako utočit třeba jako vpravo, prosím, nebo tak? Třeba bych trošku... Třeba bych proti leteckou ochranu. Jenom fascinuje, že tři jsou na tomhle prostoru a já mám tady toto, ale já přestanu brečet, no a zkusím ještě si něco vymyslet, ale moc nemám co. Bychom možná mohli dát. Snad. Lol, oni se vzdali. Oh, jo, dobrý no. Tak ten, teď si připadám přesně jako Wehrmacht ve skutečnosti. A nep. Vojebem tě ze vzduchu. Sejmi ho. Hajzla. Tak jako já to tady můžu vzdát leda, tak jako v tuto chvíli, protože já nemám nic. Já zkusím být trošku cheeky. Protože tady jsem dán. Je normální, že já v téhle hře prohrávám. To je naprosto normální. Rozhodně však vím, že tady těch 120, 180 nebo nejrozumější. A ten tank se zničil aspoň. Jo, to je 120, oh my god. Ty jo, já nevím, všimají si oni, co se děje vlevo? Někdo z nich nebo tak jako, protože mně přijde, že oni vůbec to neřeší, jo.
Ich höre. Ono taky asi na co na tom řeší, že jo? Dicke Luft hier oben. Keine Vorkommnisse. An dieser Position müssen wir raus. Dann ist dort Italien, aha. Ich glaube, ich wurde getroffen. Oh, můj božičku. Tak to do mě, dobře vyjebal, no. Tak já tenkrát s tou Kaťušou. No to je ajíčko, ne? Ne, to není ajíčko. Teď bych to doma je zrychlil, kdyby to byl Total War. Či mě už střílíš. Lol, ono to proletělo přímo skrz normálně. Tak aspoň, že nezbíráme killy na těch amerických tancích. Ale to je stejně všechno, s čím se můžu chlubit v tuto chvíli. A je. To teď mě pojebe. Ruský oficír ti moc nepomůže. Rozhodně však vím, že musím si to předělat tuhle divizi. Tyjo, v tom Roamu 1 mě to tak nebavilo. Mě to nebavilo asi 5 epizod posledních. Jsem si říkal prostě už stop, ne? Celkem my víme. Víš, mra, my tady furt stojíme, lol. Jak to? To jsem se i nevšiml. Tyjo, to ajíčko je tak odporně nudný. Tak, total defeat předpokládám, no jasně. A doufám, že budu aspoň nějak jako... Co? Dost slabý, no. Co se dá pochopit, no. Jsem byl hodně špatný. Jako třeba tenhle Panther zničil jako 2-3 tanky dokonce. Jo, to jako bylo dobrý, jo, ale... Strašně málo pěchoty jsem měl. Zase, opět, podobný problém jako minule. Takže dáme ještě jednu. Já jenom to zkusím si překopat. Panzerlehr tady. Edit. Jsme takhle. Zephyrer. Já nejsem úplně fanoušek Erzsgruppen teda. No dobře, ale je jich 12, tak pro začátek. Pak už panzergranátníci, no. Šup.
Ti mají i ty bazuky. Takhle. Teďka pio, jo, to je jenom pro Ačko, aha. A ty? Ty jsi na všechno, tak Pioneer Führer sem. A Pioneer Grenzer Führer. Už já předělávám 20. Panzer. Jak to? Vždyť jsem... Aha. Tak sorry, můj fail. Já jsem si říkal Erzatzgruppen, proč? Tady Erzatzgruppen ani pro jistotu nemáme. Ještě něco do Ačka bych potřeboval. Asi panzergranátníky. No a tihle ti mají i panzerfausty. Takže takhle. Pravda, že tady nebudu mít ale potom velitele už. Jakmile o něho přijdu. Takže možná spíš takhle. Jo, a rozhodně musím se dělat. Radši... Juggernaut? No, v té fázi B toho mám hodně. Takže dáme asi vybalancovanou. Ty stíhačky možná dám ve fázi A už. Takhle. Mám jeden bodík, jenže ho nemám kam dát, bohužel. Ještě mi napadá... Bych místo Pantera. Jo, já nemám Tigra, mám jenom jednou. Aha. Tak to potom nic. Takže takhle. Sáve. Paté, každý víkend zveřejňují na Facebooku program na následující týden. Furt dokola. Dobrá, tak zkusme ještě jednou za ten Panzerlehr, když je 8 hodin. Orsha East, nemáte tady? Orsha North. Lol. Okej, no. Tak... Dobře. Teď se budu muset zatraceně snažit. Hlavně nesmím jak totální noob přijít o spoustu pěchoty. Nesmím asi tolik spamovat, no. Tady za tyhle divize, které jsou především tankový. Tak jaký je v tom rozdíl v té mapě? Vůbec žádnej. Že? Ale zatraceně vůbec žádnej. Skvěle. A to se vyplatí. Tak jako proč ne, bo? Ale jo, kresli si co chceš, kámo. Vypojete to sem. Společně s velitelem. Takže vy tři můžete se semka rozplácnout. A další.
Trojka pojede sem. Společně se svým velitelem. A potom tady budou mít dva tanky. Jeden sem. Jeden sem. Mohl bych jeden ten tank poslat schválně sem. Doufám, že se rozjedou teda mezi náma jako jo. A tak měl by. Ty sem. Puma asi ne, spíš artilerie. Jednu sem. Jednu sem. Haben Sie Zielkoordinaten, Hauptmann? Jo, ty jsi rovnou unloadnutý, jo. Aha. Tak ten Panther se doufám, že pojede tam, kam má. Lívanečku, Super Showdown, pane bože, proč? tak asi něco na to ti řeknu. To bylo dost smutný, to co jsem tam viděl. Tady bych mohl poslat i tu, nemohl. To bych ji musel mít. Především ten main event byl docela smutný. To bylo, no jak to říct, no. Ta předchozí bitva, ale nicméně za ten Panzerlehr se mi moc nepovedl, takže doufám, že teď to odehraju trošku líp. Solo Wing Pixie, YouTube. Jako, skutečně musím pokryt v podstatě, zatímco ty budeš tady, tak já mám toto, jo. To ti dík, vole. Já teda nevím, jo, ale byla to Československá socialistická republika. Mimochodem. Jen tak mezi náma. Pravda, že nemám kulomety. Ale tak snad... Super, tank nejede. Tank nejede. Tank nejede. To mě trošku vytáčí. Ale dobrá, já se s tím nějak srovnám. No a jakmile budu moct, tak posílám kulomety. Jo, tank nejede, jsem říkal. To je otázka, kam on pošle ten pak totiž svůj. Tak už jste se rozložili. Já nevím, vy mluvíte o komunistickém Československu, že jo? Takže tam je to ČSSR. Kde ten můj tančík? Co bych ho potřeboval? Jdu tam samozřejmě můžu poslat dáreček. Jeden. Druhý. A ještě jednu pěchotu.
Ale jo. Jsem rád, že ten můj tank se sem doplazil konečně. Výborně. Nice. Zničili jsme mu to. Tady bych chtěl poslat nějaký tančík. Jo, tak tady prosím tě, 100 penzí byte, jo. 100 v lese, doufám. Nejste. Tak se tam schovejte. An alle Einheiten, Feind gesichtet. Jawohl, Herr Kommandant. Ty věď, nedá mi to. Ty se rozbal tu. Ty se rozbal sem. Tady máme nějakou T-70 rozvědku. Sam mi překvapuje, že ten panter nevidí. Střílej tam. Nice. Běda, jestli ten panter normálně dostane od té T-70, tak se velice vytočím. Výborně, zničili jsme mu tu zbraň. T-70 je fuč. Anloudni to pro boha už. Bajonety ti moc nepomůžou. Spojte se. A jedny tyhle kluky. Ten ať tam klidně jede, chlapec. A škoda. Jsem se sem. No, označuju tě. Au. To je hezký, když někdo s nickem Eva Gotovský napíše, o co jsem přišel. A mimochodem, Pete, já nehraju proti umělé inteligenci. Já jenom... bych rád na to upozornil, že tohle není AIčko. Ach. Mimochodem, ty jsi zuřivě chtěl útočit a nějak ti to zatím jako... To není dobrý. Ještě tady bych mohl zautočit. To si robíš kozy. Kámo, ty si vykřikoval, jak budeš strašně útočit a tím jsem se dostal dál než... Jo, dobrý, jo. Proč bys to jde tak hloupě, nevím. Ich höre.
Stelle. Mhm. Zu Befehl, Kommandant. Hier Route 2, Feind gesichtet. An dieser Position müssen wir raus. Zweiter Zug, einsatzbereit. Tady je to tak trošku hodně otevřené, ale doufám, že ten Panther mi trošku pomůže v tom. Dej mi je. A když už jsem v tom, výborně sapeři zničení. Reloading, dobrá. Ty utíkej tam. Do toho lesa by to nemělo být zase tak tragický, jsem si uvědomil, že mám pumu, vole. A především, že mám artilerii. Verdammt, es hat mich erwischt. Už to letí. Sice pomalu, ale letí. Do nich. Nějací strelky nás nezajímají. Musíte sejmout. Nice. A teď bych přijel s tím tankem sem. Jseš tady? Už jseš tady. Moje vítězství, to je vždycky spíš jako halus, no. Minuta 10, dobrá. A tak na to jsme všichni zvyklí, ne? Auto French, jo, si děláš srandu. Výborně. Teď ještě toho druhého blbečka. Výborně, je to naše. Někdy mi umřeli panzergranátníci, ale teďka vůbec netuším, kde je. Asi někde tady, že? Jo. Tady mi zbyl jenom tady ten lečičmunda. Sejmul jsem u toho pozorovatele. Jo, super. Tak se mi odpojil spoluhráč. Ale kajíčko možná bude lepší, než tady ten lečičmunda. Možná. Jinak, Mirte, díky za nic, chcípni. Wargame Red Dragon asi ne. Ale jinak, Mirte, díky. Miluju tě, seš dobrý idiot. Ale jo, ajíčko mi pomůže víc asi, předpokládám. Snad. Jako všimněte si, Machrom, jak bude útočit tady, já nevím co všechno, dívejte se kam se dostal, nikam, vole. Takže asi tak, tolik k mému spoluhráči. Ne, počkej, ty tady zůstaň. Oh, to nebyl dobrý. Bajonette aufpflanzen. Holen Sie das Fernglas raus, ruft's. Kameraden, Waffen niederlegen. Ups. Bereite Hauptmann. Jsem mi zdali, ale mě bochl další Panzer, sakra. Hat jemand ein Taxi bestellt? Vorwärts, aber schließ die Flanken. Ich höre. Zurück. Alle Mann zurück! Wir müssen hier raus! Verdammt, es hat mich erwischt! Ale tak když tak samozřejmě aspoň víme, kdo za to může, že jo, za tu prohru. Geschützbereiter, Kommandant.
Tyjo, jestli něco nenávidím, tak jsou to námořní, hry, tyjo, takže... To nehrozí. To nehrozí. Jo, tady ti lehcí plý, jo. Vidíš něco? Měl bys. Verdammt, es hat mich erwischt! Já vlastně ani nevím, jestli má cenu se snažit ještě. Tak napadá. A tak teoreticky jo. Má cenu se snažit, to je pravda. Jo, dobrý. Jo, tady to není úplně dobrý. Tady Curik. Jo, tady ten muničák jsem chtěl poslat už asi před hodinou. Lol. Tak jo, no. To už asi nemá ani cenu něco tam posílat. To je tak spíš jako LOL jednotky. Víc než cokoliv jinýho. Ostrupen, jo, jsou tady. Nicméně žádnou námořní hru nikdy v životě hrát nebudu. To raději lobotomí. Což by byla taky bez zesporu poučná zajímavá věc. Tohle nemá cenu. Vítězný je konec. Go. Co na to mám napsat? Dostali jsme na prdel. Ale aspoň jsem rád, že já jsem se udržel. A budu mít určitě méně killů. Lol. 335 a on má 245. Ale je pravda, že on má jako 18 ztrát, no já mám poloviční ztráty. Ale jako to bylo docela smutný, no. Nevím, dneska se mi nedaří očividně, takže je asi nejlepší a nejvyšší čas to ukončit. Takže díky vám všem statečným, kteří jste to tady se mnou dneska vydrželi. A to je asi tak všechno, dobrou noc, no. No, tak jo.